Ježíš, když uviděl, jak pláče a jak pláčou Židé, kteří přišli s ní, v duchu zasténal a zarmoutil se. Potom řekl, kam jste jej položili? Řekli mu, pane, pojď a podívej se. Ježíš zaplakal. Tehdy řekli Židé, hle, jak jej miloval. Někteří z nich pak řekli, nemohl snad ten, který otevřel oči slepého, způsobit také, aby tento člověk nezemřel? Ježíš pak opět zasténal sám v sobě a přišel k hrobu. Byla to jeskyně a byl na ní svrchu položen kámen. Ježíš řekl, odvalte ten kámen. Marta, sestra toho mrtvého, mu řekla, pane, už smrdí, vždyť už je 4 dny v hrobě. Na to Ježíš říká, neřekl jsem ti, že uvidíš slávu Boží, jestliže uvěříš. Zdvihli tedy ten kámen, kde byl mrtvý pochován, pozvedl oči vzhůru a řekl, otče, děkuji ti, že jsi mne slyšel. Já vím, že mě vždycky slyšíš, ale řekl jsem to kvůli zástupu, který stojí kolem mne, aby uvěřili, že jsi mne poslal. A když to řekl, zvolal mocným hlasem, Lazare, pojď ven! A ten, který byl mrtvý, vyšel, ruce i nohy, měl svázány pruhy plátna a jeho tvář byla zavinuta šátkem. Ježíš jim řekl, rozvažte ho a nechejte ho odejít.